V hotelu Clarion v Pražských Vysočanech probíhá vyhlášení prestižní ankety fotbalista roku. Tak se s námi pojďte podívat, jak to tady vypadá. Byla to oslava fotbalu, účast hvězd z roku 2004 i současné reprezentace. Já myslím, že ten pořad se povedl a doufám, že na to navážeme sportovními výsledky. Je to super, jsem moc rád, že tady můžu být vlastně s tak důležitýma osobnostma a je to hezký večer. Vítězem ankety Centropol fotbalista roku 2023 je Tomáš Souček. Prestižní cenu získal potřetí v kariéře. Ocenění je vlastně významná věc. Je to vzpomínka na unikátní krok, který jsem měl. Samozřejmě ten týmový úspěch tam byl, ať už je to postup na Euro nebo vítězství v Evropském poháru. A jsem rád, že někdo potvrdil tu moji práci, že dělám dobře, tak to mě cení. V kategorii Saturn fotbalistka roku zvítězila Klára Cahinová. Jsem hrozně šťastná, nikdy jsem si nemyslela, že to dotáhnu až tak daleko. Jsem hrozně vděčná svojí rodině, hrozně mi v tom pomohlo i to Španělsko, tam jsem se prostě rozehrála, našla jsem se tam fotbalově ještě víc, myslím. Vyhlášeny byly i další doprovodné kategorie. Puma talentem roku se stal Martin Vitík. Anketu hodinářství Bechyně trenér roku vyhrál počtvrté v kariéře Jindřich Trpišovský. Do síně slávy Fajtr vstoupil kapitán vícemistrů Evropy z roku 1996 Miroslav Kadlec. Cenu pro ČPP futsalistu roku získal Michal Seidler a Matěj Dunka se stal TCL e-fotbalistou roku. Pohybujete se v klubovém fotbale, ale co byste popřál české reprezentaci? Tak určitě to, aby si to užila tam, protože to budou velký zápasy, budou velký návštěvy a aby minimálně postoupila ze skupiny, a protože ten tým, tak jak se skládá, vypadá, že bude velice silný a mohly by to být hezký vlastně zážitky a myslím si, že ten tým může dojít daleko. Je nová vlastně éra českého reprezentace, noví trenéři, takže ten první dojem je pozitivní. Přejím hlavně, aby postoupili ze skupiny na Euro a dokázali uhrát co nejlepší výsledek. Jedin, co můžu popřát, je, aby vlastně všichni hráči, se kterými trenér počítá, aby zůstali zdraví, aby vlastně mohli být součástí. Sobě i všem bych chtěl popřát, aby se nám teď podařila příprava a aby jsme zahráli dobře na Euro. Rád bych postoupil ze skupiny. No a potom samozřejmě na podzim nás čeká Liga národů, která nebude jednoduchá. No a víme všichni, že to chceme pojmout dlouhodobě, to znamená, aby Euro, Liga národů byly přípravou na kvalifikaci mistrovství světa.